Tak já vás tady vítám na druhém dnu antikapitalismu. Já se jmenuji Martin Šafek a jsem členem socialistické solidarity. Budu moderovat tuto debatu o klimatické změně. Vítám tady naše milé hosty. Jsem moc rád, že jste přijali všichni naše pozvání do debaty. Vítám tady Annu Bromovou z Hnutí Duha. Vítám tady Tomase Franco z Extinction Rebellion. Vítám tady Radka Kubalu z organizace Reset. A vítám tady Alžbětu Královou z Limity jsme my. Tato debata bude vlastně zaměřená na strategii klimatického hnutí. Já mám takové uvedení. Bych tady přečetl, tohle je časopis Greenpeace, který mi chodí do schránky. A tady píšou. První část zprávy Mezinárodního panelu pro změnu klimatu při OSN za srpna 2021 nám ukazuje, že globální teplota se oproti předprůmyslové éře zvedla o 1,09 stupňů, z toho 1,07 stupňů je lidskou činností a jen 0,02 stupňů nárostu je způsobeno přírodními vlivy. A pak tady píšou. Podle aktuálních nejpravděpodobnějších scénářů SSP 2 a SSP 3 se globální teplota do roku 2100 zvýší v rozmezí 2,7 stupňů Celsia až 3,6 stupňů Celsia. Tady jde o to, že vlastně už mezi vědci je v podstatě konsenzus, že klimatická změna je strašný průšvih. A tady jde o to dostat tuhle zprávu mezi lidi, mezi obyčejný lidi, chcete-li mezi námezně pracující. Takže bych poprosil nejprve Annu Bromovou z Hnutí Duha. Aby řekla. Tak já jsem nevěděla, že mám o něčem 10 až 15 minut mluvit, takže si vezmu tu knížku, kterou jsme napsali. Já bych vám představila Klimavizi, což je taková hezká knížka. Není to brožurka, pozor, je to knížka, kterou najdete i v knihovně. Vlastně věc, který jsme se věnovali v týmu v loňském roce, je to výzkum, který měl přispět klimatickému hnutí k tomu, aby mohl hledat nějaké nové příležitosti, aby věděl, co dál může dělat, aby se inspiroval, co může být nějaký efektivní způsob další práce v klimatickém hnutí. Důležitý je to, že jsme měli vlastně pocit někdy na začátku loňského roku, že z části i kvůli covidu byl trošku útlum, z části u to klimatické hnutí dosáhlo už docela dost cílů, například konce uhlí a podobně. Taky ta zpráva o tom, že vlastně klimatická změna je, nebo že změny klimatu jsou jako velký problém, tak ono ve skutečnosti jako to hodně lidí ví. To jakoby není, i z výzkumu vyplývá, že vlastně o tom lidi vědí a že jakoby problém spíš to udělat nějakou akci, ty lidi aktivizovat ty změny, vědět vůbec, co se má dělat, že spíš je potřeba hledat opravdu jako nějaké příležitosti a řešení, jak dosáhnout nějaké změny toho systému, která se musí stát. A my jsme se rozhodli, že bychom nějak chtěli to klimatické hnutí inspirovat a udělali jsme ten výzkum, v rámci kterého jsme se ptali jak různých expertů a expertek, ne, který se zabývají změnama klimatu, ale který se zabývají spíš společností, nějakýma společenskýma problémama, systémama, změnama systémů, a který se zabývají například chudobou a podobně. A taky jsme dělali výzkum v klimatickém hnutí, aby to bylo jako participativní, a vznikla z toho tadyhle ten výstup, který prezentuje 6 oblastí, kterým se musíme věnovat při řešení klimatické krize. A já bych možná vám řekla, co jsou ty věci, kterým se musíme věnovat, protože se ukazuje, že pokud my potřebujeme vlastně vyřešit změny klimatu, nebo pokud potřebujeme vyřešit změny klimatu, jak to neznamená, že budeme vlastně jenom snižovat emise CO2, ale že ten problém je vlastně pevně propojený s fungováním téhletý společnosti, s fungováním kapitalismu, a je potřeba prostě řešit to komplexně nějakým způsobem a usilovat o nějakou systémovou změnu. A proto i ta vlastně první kapitola se věnuje tomu, jak tyhle systémové změny dosáhnout, věnuje se tomu, proč vlastně je ta systémová změna nutná a proč by se klimatický hnutí mělo věnovat i nějakému jako i ekonomii. A vlastně jak změnit to, co nás tady jako ovlivňuje nejvíc, a to je nějaká jako představa o
dominantním ekonomickém systému, který tady funguje. A další věc, na kterou jsme přišli, další z těch oblastí, je, že je potřeba vnímat klimatickou krizi jako průřezový téma, protože vlastně je to věc, která právě, jak jsem říkala, protýká celým tím systémem a není to věc, která se týká jenom ekologie nebo životního prostředí, ale je to věc, která má silný socioekonomický rozměr a o tom možná bude mluvit ještě víc vlastně Radek jako z Resetu a že je potřeba ji jako průřezový téma prostě vnímat. Je potřeba ji nějakým způsobem takhle rámovat a mít vlastně nějakou pozitivní vizi toho, jak ten svět by měl vypadat a kam se vlastně jako ubíráme. Třetí téma je potom otázka moci a odkrývání toho, kdo ji má. To vlastně se ukázalo taky z toho výzkumu jako velmi důležitá oblast, který je potřeba se věnovat, je potřeba odkrývat, kdo vlastní moc, kdo blokuje nějakou spravedlivou transformaci a taky třeba jsme tam věnovali část tomu, jaký jsou mocenský poměry v energetice, jakožto v takové oblasti, která nejvíc vlastně, na který se dá dobře demonstrovat ty vlivy a ty dynamiky, proč vlastně není možný změny klimatu efektivně řešit, když nebudeme řešit to, kdo drží moc a kdo je u moci a nebudeme třeba o ní usilovat my nebo o něj nějakou redistribuci. A čtvrtá kapitola, nebo čtvrtá oblast, která se ukázala jako podstatná z toho výzkumu, je nějaký spravedlivý rozměr, to, jak vlastně celou tu transformaci, která se má uskutečnit, že se má dělat spravedlivě a je to téma nějakého práva na energii, energetické chudoby, což je vlastně věc, která se i v tom výzkumu odrazila na základě toho, že byla ta energetická krize. Pátá kapitola, pátý téma je strategické spojenectví, což vlastně odráží nějakou za prvý dynamiku v tom klimatickém hnutí samotný, jak teda má z toho hnutí spolupracovat jako organizace a ty členové navzájem, ale zároveň jak mají spolupracovat s nějakými vnějšími aktéry a nějakým způsobem, jak si rozdělovat ty témata, nejde se všem s každým spolupracovat na všem, je důležité se propojovat na různých konkrétních tématech, s kým se dají ty spojenectví navazovat, to jako velmi důležité. Pokud máme vlastně dosáhnout nějakých jako smysluplných změn. A úplně poslední, co má velký vliv, se ukázala role institucí a veřejné správy. A to teda o tom nejenom jakoby na nějaký státní úrovni, ale taky vliv samozřejmě z evropské úrovně, ale taky vliv z nějakých jakoby lokálních a regionálních úrovní. A věnovali jsme se taky tomu, co brání nějakým způsobem efektivně řešit komplexní problémy právě té veřejné správě. Takže těchto těch šest oblastí se ukázaly jako podstatný a já bych to teda nezužovala určitě jenom na otázku nějaký jakoby komunikace, protože komunikace je v podstatě jenom jakoby jedna část, která je potřeba dělat a my třeba tady dáváme nějaký konkrétní komunikační typy, ale ve skutečnosti vlastně je potřeba přemýšlet opravdu jako systémově nad tím problémem a říkat si, co v té společnosti je vlastně podstatný, jaký tam jsou nějaký hlavní paradigmata, podle čeho ta společnost funguje a jakým způsobem my teda můžeme působit na nějaký důležitý místa, na nějaký pákový body té změny, který vlastně umožní to, že se ta společnost bude komplexně měnit a nejenom mluvit třeba o nějakých technicistních řešení, nemluvit jenom o CO2, ale mluvit třeba o nějakých jako mezích prostě planetárních obecně. Tak jo. Tak já navážu. Díky Aničce za pěkné antre. Já zkusím navázat a navážu tím, my teďka často povíme o tom, že jsme v nějaké jakoby krizi, já bych se chtěl vrátit jako na začátek k tomu, co to slovo krize vlastně původně znamenalo. Ono jako pochází z nějakého jako lékařského prostředí, kde vždycky označovalo stav, vlastně, kdy se rozhoduje o tom, jestli pacient umře nebo přežije. A my vlastně tohle si myslím, že je nějaká jakoby situace, ve které my se vlastně jako v současnosti nacházíme, že my jako máme nějaké dost výrazné ukazatele toho, že jsme prostě na špatné cestě jako společnost, že jsme to a teď vlastně si nějaké jako období, ve kterém my jako rozhodujeme, jak to nějakým způsobem dopadne. Myslím si, že do určité míry, z čeho jsem měl vlastně obavy v těch posledních letech, je, že to najelo na nějakou jako trajektorii vlastně celá ta jako nějaká klimatická politika nebo vůbec to, co se děje v otázkách klimatu, na nějakou jako trajektorii, kde se to posunulo od situace, kdy vlastně byl ten spor mezi tím, jestli ty změny klimatu existují anebo ne, tak se posunulo vlastně k tomu, že
už jako velká část společnosti podle těch výzkumů, o kterých Anička mluvila, tak jako vnímá, že ten problém tu je. Nevnímá ho s tou dostatečnou urgencí samozřejmě, to je ten jako jeden problém, ale jako vnímá, že tady je a dostali jsme se do situace, kdy vlastně jsou tady nějaká jako předstíraná řešení, že Evropská unie tady má nějaký plán, který je jako nedostatečný, ale jako spousta firem vlastně jako říká, jo, my řešíme klima, ale je to nějaký takový, jako že v Guardianu byl článek se skvělým Perexem, který to vystihoval, kde v tom Perexu bylo goodbye climate deniers, welcome climate bullshitters. Vlastně jako a naschle prostě popírači klimatu a vítejte, jak to přeložit. Klimatičtí žvanilové, to je dobrý, díky. A vlastně my jsme se vlastně dostali do téhle fáze a vlastně co si myslím, že se teďka jakoby stalo a stalo se to tím začátkem té minimálně v sektoru energetiky, který je jako klíčový pro řešení té klimatické krize a stalo se to vlastně s tou ruskou agresí na Ukrajině, tak je vlastně to, že všechny ty plány, které tady nějak jako byly, a byly to, tak se najednou vlastně jako rozbily. A my jsme se dostali do takové jako chaotické situace, ve které vlastně ta nějaká jako jistota těch států a těch mocných, kteří jakože měli to předstírané řešení a měli ho založené na tom, že vlastně jako bude chodit ten plyn z Ruska, my se jako zbavíme postupně toho uhlí a pak nahradíme tím plynem, tak se vlastně jako rozbilo a teď jsme v nějaké jakoby hrozně zajímavé době, kdy se znova nějak jako ustavujou, kdy ta situace stala chaotickou, kdy se znova nějak jako ustavujou ty jako, ta jako nová, ta nějaká nová normalita v té energetice a my vlastně vidíme teďka záblesky různých vlastně jako od toho nejhoršího po ty jako nějaké možné úspěšné řešení. Vidíme prostě, Naomi Klein například v článku pro Intercept napsala, že všechny fosilní projekty, které se klimatickému hnutí v Severní Americe podařilo zastavit, tak v poslední dekádě, tak se přes noc objevily znova na stole, že prostě všechny najednou ti lobbysti vlastně ucítili šanci ten fosilní průmysl a začal do toho tlačit. Dokonce se začalo objevovat i návrhy na to, že by se v Evropě mělo začít frakovat, což jako jsem nikdy nevěřil, že vlastně se vůbec jako objeví v té debatě, ale objevilo se to. Ve Velké Británii se urychlily plány na těžbu ropy a plynu ze Severního moře. Taky tam proti tomu je velký odpor ve Velké Británii. A je tam o to nějaký jakoby spor klíčový, ale to jsou vlastně jako nějaké, a u nás je, že jo, politici sem tam, někteří z nich vyjádří, by se mělo prodlužovat konec uhlí, který už tak je jako pozdě 2033. A to je jakoby nějaká něco, co by vlastně v té krizi, to znamená v tom rozhodujícím momentu, nás jako mílovými kroky posunulo někam jako k té špatné variantě toho, jak ta krize může skončit, ale zároveň se probleskovávají i nějaké jakoby věci, které jakoby ukazují i tu nějakou pozitivní možnost cesty. Například Německo se zavázalo, že bude do roku 2035 chtít brát elektřinu čistě z obnovitelných zdrojů. Od různých jako hlasů slyšíme prostě, že to naopak má vést k urychlení té transformace, že to má vlastně vést jako k prohloubení, k jejímu urychlení a to je jako něco, co podle mě jako ten klíčový, jeden z těch jako klíčových hráčů, který bude rozhodovat, který z těch jako narrativů, který jako zvítězí nebo který jako převládne, on to pravděpodobně bude mix nějakých tady těch jako taktik, protože o tom rozhodují různí aktéři, ale ten, kdo do tom velkým míry bude rozhodovat, tak je prostě i jako společnost a vůbec jako, nechci jenom klimatické hnutí, ale vůbec jakoby to, vůbec to, jestli se nám podaří nějakou tu sílu jako občanská společnost vyprodukovat. Proč to říkám, je, že my jsme zároveň v době, kdy budeme zažívat v nejbližší době nějakou jako významné jako sociální problémy, spolu prostě už od loňského podzimu rostou ceny energií obrovským způsobem, rostou prostě ceny potravin a všechno to jako umocnila ta válka a my vlastně si myslím, že ta jako příští zima si myslím bude jako hodně náročná a bude jako spousta lidí už teď jako zápasí mimo prostě Prahu, tak s tím jako spousta lidí zápasí s těma cenama energií a s těma rostoucíma cenama, s tou inflací a tak dále. A
pro nás jako klimatické hnutí si myslím, že klíčové, a teď se dostaneme konečně k té strategii, tak bude klíčové bude vlastně jako přijmout za svoje i ty boje, vlastně i tady ty sociální boje a učit se to nějakým způsobem jako propojovat do nějakého jako koherentního celku, protože já si jako nemyslím a myslím, že nikdo tady v tom sále si nemyslí, že současná vláda prostě pravicová neoliberální bude mít nějaký, jako bude schopná jako řešit ten sociální problém, který tady jako nastane. A to, co bych chtěl a to, co si myslím, že je nějaké poučení pro to klimatické hnutí z poslední nějaké jako vlny, když byly odborářské protesty kolem toho roku 2012 a tak, tak vlastně klimatické hnutí tehdy stálo nějakým způsobem stranou. A myslím si, že bychom měli být připraveni na to být v tomhle nějakým způsobem jako aktivní, měli bychom být připraveni na to být slyšet a být, i byť ty jako debaty jsou třeba i s odbory nebo s ostatními aktéry, tak jsou náročné, tak bychom měli být připraveni vlastně jako přijmout za své i tyhle ty sociální boje, které vlastně jako tady přijdou a které v příští zimě budou nějakým způsobem eskalovat. Že to je nějaký můj výkop ke strategii a myslím, že bychom měli hledat cesty, jak právě tak, jak se popisuje v té klimavizi, to o tom spojování, tom spojenectví a hledání těch, tak bychom měli právě jako v téhle době hledat spojenectví pro to, aby jsme z té krize nevyšli tím špatným směrem. Já teda spíš to pojmu trošku v osobnější rovině svoje povídání, protože tady spoludebatující už řekli spoustu podnětných věcí a přeci jen jsou na to odborně zaměření, takže asi by nemělo cenu, jakoby, nebo možná určitě mělo, ale úplně nevím, jak by to byla ještě schopná já rozvinout. Ale asi na začátek vám teda povím takový menší příběh, který mě třeba osobně, jakoby asi by se to dalo popsat jako mojí prostě cesta k tomu, jak jsem se začala zajímat o klimatické problémy a jak si myslím, že by to třeba mohlo k tomu dojít i ostatní. Já mi teprve 20 let a 20 let bydlím v Ústí nad Labem na tom samém místě a vždycky jsem domů ze školy chodila kolem takového potoka, nebo byl to větší potok nebo menší říčka. To asi záleží na vašem pojetí slov a jejich významu, ale to je teďka vedlejší. Každopádně ten potok byl v takovém, no teče pořád, už skoro neteče, ale pořád ještě teče. To byl trochu spoiler, teče v takovém asi 2 metry hlubokém korytě a přesto je zajímavé to pozorovat, že pokaždé, když tam jdu, tak to prostě teče o trochu míň. Samozřejmě záleží na počasí, ale pamatuju si, že když mi bylo třeba 8, že byly v Ústí velké záplavy a prostě to koryto se třeba vylilo a fakt po ulicích tekla voda. A postupně se to začalo ale snižovat. Třeba teď už tam je jenom úplně na dně. Už to fakt takhle široká, asi 30 cm široká čůrka vody, která tam pořád tak nějak trochu teče, ale prostě už je to velmi špatné. Tak se na to dívám a pokaždý si to vlastně uvědomím. Jenom z takového malého detailu. A takhle už potom, co jsem to už nějak začala víc vnímat trochu, tak jsem si takhle začala dělat prostě na svět, že už si víc všímám těch změn. Že třeba, no to není jenom to, že už třeba není tolik sníh a podobně, protože to jsou už samozřejmě všechno jako povrchní změny. Právě mi přijde, že většinou, to se týče i klimatických změn, tak třeba si občas si všímáme jenom toho povrchního, ale nevidíme už ten celý systém, co zatím stojí, jak tady bylo řečeno, protože samozřejmě je to. Tyhle problémy jsou velmi komplexní a nemůžeme to prostě vidět z celého systému, ve kterém žijeme a ze společnosti, protože vlastně je to všechno provázané. Například třeba v posledních letech, co se tady neustále opakují krize, například předtím, nebo pořád vlastně se potýkáme s covidem, i když už to není tolik vidět. A samozřejmě, že v posledních měsících přibyla k tomu ještě krize na Ukrajině a tak hodně lidí se třeba ptá, nebo i já jsem se jednu chvíli ptala, proč prostě se teďka zajímám zrovna o to klima. Prostě teď tady jsou vlastně takový problémy, které jsou teďka jako naléhavější nebo ne. A na jednu stranu je to asi možná trochu pravda, že teďka zrovna to je hodně naléhavé, ale musíme si uvědomit, že
se to prostě, že to prostě se to týká změny klimatu, že to s tím souvisí a souvisí to i s kapitalismem. Samozřejmě, jak už tady zazdělo, tak prostě pomocí plynu a fosilních paliv prostě financujeme ruskou agresi na Ukrajině. A i to samozřejmě i covid byl prostě problém toho, jak na systémové úrovni prostě vláda se vůbec nezvládla postarat o lidi a jak prostě ten systém souvisí s tím, že hodně lidí třeba schudne a hodně lidí bude prostě naštvaných a budou si říkat, proč by se měli řešit zrovna to klima. A jak už tady nadhodili moji spoludiskutující, tak podle mě by měla být jedna z těch strategií vést prostě ten dialog s těmi lidmi, kteří jsou třeba tím zasažení víc než my, zasažení na rovině materiálních podmínek. Protože je velmi těžké si říct, když prostě sami nemáte mentální energii a ani fyzickou energii mnohdy. Někdo třeba vyloženě jakoby kouká na lidi, co se tolik neangažují z vrchu, což tady určitě nikdo jako není, ale občas někde to trošku vidím, což je právě nespravedlivé. A vůbec se to neschoduje třeba s tím, co... A právě to mě oslovili i limity jsme my, protože tam jedna z naší hlavní, součást naší agendy je právě ta spravedlivá transformace, která se soustředí na to, aby ten přechod k zeleným energiím byl spravedlivý, aby se našla uplatnění pro lidi, kteří jsou nějakým způsobem na fosilním průmyslu závislí, ale jakoby jsou se jim závislí jako pracovníci, ne jako ti nahoře. A to si myslím, že je velmi důležité právě to spojenectví a hledat způsoby, jak se více uvědomit tu provázenost těchto problémů a to, jak můžeme pomáhat, že na sebe zároveň musí vzít i část té zodpovědnosti, co se týče sociálních problémů. A to je ode mě všechno. Děkuju. No, já jsem Thomas Franke z Extinction Rebellion. Debata se často vede kolem toho, jak omezit nárůst teplot v globálním měřítku na stupeň a půl nebo 2 stupně Celsia oproti předindustriální době. Už před rokem vyšel článek, před rokem vyšel článek třech klimatologů na nějakém serveru, který vlastně není moc známý, ale ten článek se stal virálním, protože se tam přiznali, že už v roce 2015 v Paříži nikdo z klimatologů, který oni znají, by se podepsal po to, že omezit teplotu na stupeň a půl je vůbec možný. To bylo 7 let zpátky, jakože tomu nevěřili. To od té doby samozřejmě ty scénáře, které jako překročí tu hranici stupně a půl, se naplnili. Bohužel. Teďkon poslední zpráva a IPCC mluví o tom, že v roce 2030 jen v Africe bude pravděpodobně 700 milionů uprchlíků kvůli suchu, a to je jenom v Africe. Možná víte, jaký jsou vlny veder teď v Indii a v Pakistánu. To znamená, že to nebude jediná oblast, která bude takhle krajně zasažena. A k tomu, jo, IPCC, ten mezinárodní orgán, který funguje při OSN, vlastně takhle systematicky hodnocuje tu situaci příliš optimisticky a schovává ty nejhorší scénáře, které se pak naplňují a překvapují vědce. A ještě pro kontext toho, že když mluvím o 2 stupních, tak mluvím o 2 stupních globálně a v tom je obsažena taky plocha oceánu, kde to oteplení
pak není tak radikální. Dva stupně v roce 2020 vyšla studie v souboru Akademie věd Spojených států, kde vědci vypočítali, že 2 stupně globálně znamená 7 stupňů na pevnině. Jo. Tak to je hodnota, které můžeme dosáhnout už kolem roku 2050, podle dnešní trajektorie. To znamená, že ano, jak jste mluvili o tom, že většina lidí podle průzkumu veřejnosti si uvědomuje, že klimatické změny jsou vážný problém, ale jak jsou závažní a v jakém časovém horizontu, to většina lidí neví. A to z dvou důvodů, protože asi dvou hlavních důvodů. Jednak protože ten klimatický systém je hodně, jak jsem to napsal, setrvačný. Jo, že to hodně dlouho trvá, to znamená, že to CO2, co jsme vypustili před 10 lety, bude tady ještě 10 let působit a vlastně je to džin z láhve, který už nechytnem. A ten druhý důvod je, že většina lidí neví o těch zpětných vazbách, takzvaně pozitivních. Že například kolem roku 2030 pravděpodobně už nebude žádný arktický led a to znamená, že se odráží méně ty energie sluneční zpět do vesmíru, to je například jeden z těch mechanismů, těch mechanismů je celá řada a my vlastně pouštíme z kopce ten klimatický systém, pouštíme jakoby jako vlak, který pak má takovou sílu, že už ho vlastně nezastavíme. A to většina populace, většina lidí vůbec jako netuší. Když cestujeme teď zase trochu víc, tak vidíme ty zničené jehličnany jako po celé České republice a zároveň to je vlastně jenom začátek, jo? Protože ta klimatická změna, globální oteplování se zrychluje a za chvíli bude počasí tak nepředvídatelný, že to má bude mít závažný dopady na zemědělství. To znamená, že máme budeme mít velký problémy vlastně nakrmit celosvětovou populaci. V tom kontextu, co dělají vlády, jako vidíme, když vyšla poslední zpráva, hodnotící zpráva v minulý srpen, 9. srpna, tak tam jasně mluvilo OSN o tom, že to je nejvyšší stupeň poplachu pro lidstvo, že vlastně jako máme už jenom pár let, aby jsme to zachránili, 2 dny na to, co dělají vlády Spojených států, Biden a Evropská komise, 2 dny na to apelovali na těžaře, aby produkovali víc ropy. No, tak v tom kontextu vlastně zůstává rozum stát, že jeden klimatolog Paul Carter ze Spojených států mluví o bezprecedentním zločinu. Jakože to, čemu čelíme dneska, to nemá porovnání ani s Genghis Khanem nebo se Stalinem nebo Hitlerem, protože se chystá vlastně vyhlazování milionů lidí. Jako desítek, stovek milionů lidí. Chomsky mluví o kapitalismu jako o sebevražedním paktu, anebo možná lépe ještě jsou jiný popis klimatických aktivistů, který mluví o mezigenerační genocidě, protože dnešní ta generace, která dneska má politickou moc, vlastně páchá genocidu na generacích budoucích. A přitom máme, a to znamená, že ten čas, v který vlastně můžeme ještě se pokusit zastavit ten rozjíždící se vlak klimatického systému, se dramaticky zmenšuje, jednak technicky, protože se rozjíždí čím dál tím víc, a za druhý i společensky. Musíme si uvědomit, že v listopadu pravděpodobně republikáni ve Spojených státech zase získají kontrolu v kongresu, to znamená celý společenský diskurs se zase mění na tu dobu, když byl u vlády Trump.
a bude to mnohem těžší vlastně se věnovat k záchraně klimatu. A zároveň taky samozřejmě jako ta vojenská agrese ruská na Ukrajině přispívá k tomu, že nabourá celý systém, který by se na mezinárodní úrovni mohli, bychom se mohli věnovat záchraně klimatu. A přitom právě jako klima a CO2 nebo i jiný skleníkové plyny jsou jedno znečištění. To znamená, že vlastně ten celý systém je v krizi i v jiných oblastech, ale to asi taky víte, že paradigmatum růstu pro růst je něco, s kterým musíme skoncovat, a to znamená vlastně i vykročit ze systému kapitalismu. A problém je právě ten, že klimatický kolaps je jak zpomalený film a ty dopady se často schovávají za jiný. Jo? Sucho, záplavy, pandemie, to všechno jsou vlastně důsledky konfliktů s stávajícího společenského systému s přírodou. A aby jsme vlastně poukázali na tu závažnost situace, my jsme jako Extinction Rebellion jsme začali s spektakulárníma akcemi, které vlastně mají to udělat jako téma, jo? Protože vždycky jako bude ta, o čem jsi mluvila, ty, že jsou naléhavější věci, ale jako právě ten velký problém v pozadí, který k těmto problémům přispívá, pak zapadne. No a musíme to, máme za to, že my jako klimatický hnutí musíme poukázat na tento fakt tím, že to, z toho uděláme téma. No, protože média se tomu nevěnují a to, aby jsme to k tématu udělali, to záleží prostě na nás, co jsme tady. Jo, záleží to vlastně na každém z nás. My jsme, asi jste o tom slyšeli, v březnu, v dubnu jsme za tím účelem blokovali dopravu v Praze a chystáme se v červnu znovu blokovat dopravu a dělat jiné akce podobného rázu s tím, že bychom chtěli zelenou úsporám pro obyčejní lidi, protože teď je dostupná z větší části jenom pro lidi, kteří už mají to základní menu pro to, aby mohli čerpat ty dotace. To znamená, že hledáme aktivně lidi, kteří by se k nám připojili a aspoň jednou se nechali zajistit policii. Tak. Tak děkuji našim panelistům. A teďka by byl prostor pro debatu, takže kdo má nějaké otázky na naše panelisty, tak se prosím hlašte. Děkuji moc. To začalo tak hezky optimisticky, jako o těch strategiích, vizích, a pak to skončilo tím, že všichni tady umřeme. Což je na debatách o změně klimatu a klimatickém hnutí vždycky trošku dvojsečný, aspoň pro mě, že pak sice cítím naléhavost, ale zároveň teda, že bych z toho byl nějak odvařený, to se říct nedá. Ale musím potrhnout jednu důležitou věc, a to je to, co tady zaznělo několikrát, a to je spojení změny klimatu a s tím systémem celkovým. Nedávno jsem ve Financial Times četl článek o tom, jak nám hrozí další vlny různých pandemií, právě proto, jak se kapitalistická civilizace rozšiřuje a zasahuje mnohem víc do divoké přírody. To znamená, že spousta virů, který zatím jako vlastně neznáme nebo známe teoreticky, tak hrozí, že se dostane jako masově mezi lidskou populaci a může způsobit mnohem horší vlny, než jsme zažili s covidem. To je na jedné straně, a na druhé straně tady vidíme
obrovský, v souvislosti s válkou na Ukrajině, tak obrovský posun k militarismu a k to, jako vlastně zdůvodňování toho, proč my prostě potřebujeme teď transformovat některé části průmyslu na to zbrojení. Což má potom paradoxní výsledky v politické rovině, že vzniká něco jako takový jako progresivní militarismus, bych tak měl nazvat, což je spojení jakoby boje proti klimatickým změnám s výrobou zbraní, a tenhle ten směr jako paradoxně v nějakém jako bonmotu vyjádřil Tomáš Pojar, což je poradce premiéra Fialy, který řekl, že jako do budoucna musí mít jako musíme mít solární panel na každé střeše a protiraketovou, protitankovou střelu v každé rodině. Jo, že prostě jako, tady jako část té debaty se prostě úplně pokřivila a vlastně nevidí, že jako militarismus je další jako polínko do ohně ty klimatické katastrofy, kterou vidíme, protože samozřejmě ty armády jsou jedni, jakožto organizace jsou jedni z největších znečišťovatelů a z největších producentů skleníkových plynů. Ale abych se vrátil k tématu té debaty, tak mě by vlastně zajímalo, když Radek mluvil o debatách s odborářema, tak jak to teď vypadá s debatama s odborářema, a protože bylo několik těch případů, kdy odbory nebyly úplně na progresivní straně, na druhou stranu občas se najdou někteří i v našem prostoru z odborů, kteří jako vlastně rozumí té potřeby, tak jestli, a je to samozřejmě otázka na všechny, jestli máte nějakou takovou zkušenost, tak kdybyste ji mohli sdílet. Děkuju. My jsme vydali na začátku letošního roku dokument, který se jmenuje Nová dohoda, vlastně v rámci Resetu, kde se snažíme právě jako nastěňovat nějaké jakoby možnosti sociálně-ekologické transformace v České republice, ne to Nová dohoda.cz. A vlastně už během toho procesu jsme se snažili zahrnovat nějaké jako lidi, nejenom jakoby z klimatického hnutí, ale lidi z odborů, z akademie a ze sociálních hnutí a tak dále, protože nám to přišlo klíčové. A mě třeba říct, že to jako ten proces i to jakoby otevřelo nějakou cestu alespoň k dialogu vlastně s odbory. Jakože je to těžký dialog, samozřejmě je hrozně složitý, ale například byli jsme, já teda ne, ale moji kolegové byli na schůzce třeba se Středulou a zároveň jsou i lidi prostě v odborech, kteří jako to uvítali jako možnost vlastně jak vnitřně ty odbory proměňovat. Třeba Lukáš Němec nám pomáhá vlastně tu debatu tam nějak jako plodit v rámci odboru a tak dále. Připravuje se nějaká jako série vlastně jako debat a vzdělávacích aktivit přímo vlastně pro ty jednotlivé odborové organizace. Takže ten dialog nějak probíhá, je jako složitý, ale my si jako myslím, že je důležité ho jako aktivně se ho snažit vést, aktivně ho jako probourávat tady ty myšlenky a pár lidma, co jsem se bavil vlastně s různých jako odborových organizací během toho procesu i prostě při vzniku té nové dohody, tak vlastně oni jako říkali, že si to uvědomují, že ta transformace tady je, jako ne že ji podporují, ale že si uvědomují, že tady je a že musí zaujmout nějaký jako postoj k ní vlastně. Už jako se tam mění ten mindset na to, že oni pořád si nějak jako se snaží bojovat nebo zpomalovat a tak dále, ale už je tam ten mindset toho, že vlastně ta transformace tady aspoň jako je a že je potřeba se jí nějak zabývat a my se jako to, co my se snažíme, tak je společně s nimi hledat nějaké jakoby věci, na kterých se shodneme a na kterých vlastně jako můžeme třeba společně třeba něco požadovat, co jsou typicky teďka ty věci týkající se energetické chudoby, budou to věci prostě týkající se inflace a tak dále, zvyšování cen a podobně. A tam si myslím, že je právě jako velká jako příležitost pro to nacházet nějakou společnou řeč, alespoň v nějakých jako dílčích tématech. A myslím si, že pro to klimatické hnutí to je jako důležité vlastně jako umět jako třeba ta energetické chudoby se vyloženě nabízí jako nějaké jako široké spojenectví, protože to je otázka bydlení, je to otázka vlastně toho, co prostě lidi, co chodí do práce, tak jaké budou mít prostě účty za energie, jaké budou mít účty za třeba nájmy za bydlení a tak dále. Takže tam se jako nabízí kolem toho nějaká jako široká koalice a myslím, že jsou nějaké jako snahy o to takovou nějakou koalici budovat vlastně a klimatické hnutí v tom, to si myslím, že to poučení vlastně z té předchozí vlády Nečasové, že v tom klimatickém hnutí je a já věřím, že se to bude jenom prohlubovat a že to jako půjde dál. Já to zakončím tím, co
si pamatuju, když jsem byl v Paříži na klimatické konferenci, kde se představoval tehdy iniciativa kanadská, co se jmenovala Leap Manifesto, a byl tam zástupce odborů kanadských, vlastně kromě jako těch, který říkal, že jako jim se to zpočátku zdálo, jako už v tom roku 2015 říkal, nám se to zpočátku zdálo, jako, že ta transformace, že to je něco, co nás může ohrozit, ale pak jsme si uvědomili, že ta transformace prostě je nutná, že přijde a že kdo jiný by tam měl vlastně v té koalici zastupovat zájmy prostě jako obyčejných lidí, kdo jiný tam bude zastupovat zájmy pracujících než my prostě. A myslím, že tenhle mindset, když se nám podaří dostat jako aspoň z části vlastně do toho odborového prostředí a tady k tomu pochopení, tak vlastně to nás jako i nás jako klimatické hnutí posune prostě výrazně dál. Děkuji Radkovi. Jestli ještě někdo z panelistů na to chce reagovat? Jestli ne, tak dám prostor dalším dotazu. Dobrý den, já jsem Michal Ulvr a já prostě pracuji s dělníkama, my máme stavební sociální družstvo a prostě já vidím, že je strašně složitý prostě ty lidi v této chvíli, kdy prostě mají svoje osobní problémy, kdy prostě je tady krize a všechno možný. Já jsem je vlastně, když to tak řeknu, jednodušeně nenatáhl ani na 1. máj prostě. Jo. Minule jsme byli, když teda byla možnost jít konečně, teda ještě se dalo jít ven takhle, tak jsme byli normálně a podpořili jsme tady levici a tak, ale prostě v tuhle tu chvíli oni mají úplně jiné starosti a prostě nedá se s nima takhle bavit, jako o těch věcech prostě řešíme věci denního rázu a prostě jestli to taky částečně trošku není jako i záměr, jako prostě samozřejmě tady, když se rozhlédnu, tak je tady většina lidí nějaké intelektuální úrovně, jo, a prostě zajímají se o téma. Možná máme čas, možná jsou to keci, možná jsou to kraviny, možná kecám, nevím. Ale když to prostě jsem na stavbě, jsme tam v kolektivu, vaříme si, spíme tam a prostě já začnu probírat ta témata, tak ty lidi mají prostě buď úplně zcestné, takže nejdřív se musíme trošku napojit na tu linii, aby jsme se trošku jako dostali do toho, co si vlastně máme myslet a co ne, protože tady desinformace absolutní, to je jako první chaos. A druhá věc je, že prostě nalákat je někam, aby někam přišli třeba sem to podpořit nebo něco takového, nebo říct tady názor, tak to je v tuhle chvíli, kdy prostě máme existenční problémy, tak je to absolutně tak trošku nemyslitelné. Tak bych se chtěl zeptat, jako jestli na tohle tak nějak myslíte, nebo co s tím vlastně můžeme dělat. No, děkuju. Jo, já myslím, že tohle to bylo fakt moc hezky řečen a vlastně to je to, co se skrývá pod tím divným souslovím propojování změn klimatu se socioekonomickýma problémama. To je právě to, co a teď se ukazuje i ta mezera, která tam je. Jo. My jsme se to třeba v té knížce snažili probírat víc dopodrobna, ale tam jako to, co nám z toho výzkumu také vylezlo, bylo prostě to, že lidi, i když jim prostě budeme říkat, že tady změny klimatu jsou něco, takže je to prostě nezajímá, protože prostě řeší úplně jiné věci. A že to klimatické hnutí by prostě mělo začít řešit tyhle ty věci. A že pokud nebude prostě hledat řešení té klimatické krize, který zároveň řeší ty existenční problémy lidí, který řeší denodenně, tak je prostě odsouzený k neúspěchu. Takže projekty, které prostě tady zmiňoval Radek, třeba s těma odborama a podobně, jsou prostě naprosto zásadní. A je naprosto zásadní se jakoby hledat efektivní řešení toho, co lidi trápí aktuálně nejvíc a hledat takové cesty, které směřují k nějaký spravedlivý transformaci ekonomiky na to, aby byla uhlíkově neutrální. Jo. Takže vy jste řekl vlastně úplně hrozně důležitou věc a přijde mi skvělý, že vůbec tady jako jste fakt a člověk s tímhletím jakoby kontextem a přijde mi super, jak jste říkal, že se o tom s nima třeba snažíte nějak jakoby bavit, ale myslím si, že co je podstatný je, aby my jako lidi z toho hnutí a to hnutí, aby prostě se nejenom snažilo s těma lidma bavit, ale aby je opravdu vnímalo, poslouchalo, sestoupilo trochu z toho prostě z té roviny, kterou jakoby říkáte a uvědomilo si, že
i když jim to řekneme stokrát, jim je to jedno, protože oni řeší to, že musí zaplatit nájem, že nemají kde bydlet, že mají drahou elektřinu. A pokud to řešení nepropojíme s řešením těch problémů, tak prostě to nikdy se neuskuteční. No, ten diskurs asi, jak jsi mluvil o tom, že totální desinformace, ne? Ten diskurs si myslím se hodně změnil. Původně bylo jako, že žádný klimatické změny nejsou, pak OK, možná jsou, ale jako lidi za to nemůžou. A pak se to překlopilo obě ty polohy jsou o tom, že ale jako nemá cenu, abych já něco dělal, jo? A teďkon se to překlopilo u mnoha lidí už k tomu, že hele, jsme odsouzení k zániku, takže nemá cenu nic dělat. Jo? A skutečně teďkon jsem to viděl dokonce v nějakým videu, že to je asi jako diskurs, který je přímo i chtěný, jo? Tou fosilní lobby. A mně se osvědčilo právě jako mluvit o těch matatelných věcech. Jo? Jakože vidět ty lesy, a to je prostě jenom začátek. Vidíte, že přece rostou ceny potravin, protože jako do zemědělství se začíná hroutit, nebo jako je tam krize v zemědělství. Vidíte, že musíme řešit tu elektřinu, musíme pryč od těch fosilních paliv k nějaké soběstačnosti. A to se dá dělat. Že? A to, já si myslím, že přes tyhle cesty se dá jako nějak nalomit to. I když samozřejmě je to těžký, protože fakt jako se tam pere i to, že je to složitý a tím pádem jako je to na mě moc složitý a nemůžu to řešit. Přitom jako ve své podstatě je to poměrně jednoduchý. Musíme pryč od fosilů. A si myslím, že jako aspoň ten diskurs do těch debat, si myslím, že tyhle body pomáhají jako nějak jako nalobit, aby ty lidi jako chápali, že se to týká jich teď a bude se to týkat ještě mnohem, mnohem víc jako jich za 10 let a jejich dětí. No. Děkuju. Tak teda souhlasím se vším, co tady zaznělo a jenom chci dodat, že jakože to bylo mě trochu pravda, že to klimatické hnutí se občas nachází nebo jednotliví lidé v trochu privilegovaných pozicí a potom to může být i těžší, prostě, jakože to může být i těžší pochopit třeba ty, co nejsou tak privilegovaní a právě proto by klima hnutí na sebe mělo vzít část té odpovědnosti a měli bychom se snažit dělat nějakou tu práci a jak už teď zaznělo to prostě spojit s řešením sociálních problémů. K tomu, co říkal pan Ulver, tak jako jasně, že jo, intelektuálové řeší přežití příští generací a obyčejní lidé řeší přežití své generace, že jo, současné. To je prostě vždycky tak, že v tom, trošku víc, ať to tady nezbořím tu kameru, vždycky v tom klimatickém hnutí byly jako dva proudy, asi od začátku, že jo, buď to je, a jako jednak je, že jo, ta klimatická krize se dá jako samozřejmě řešit i jako pravicově, i levicově, byť to pravicově jako řešení nevede k tomu úspěchu, ale prostě jako na takový tý bázi, kdy jsme se bavili ještě předtím o tom, jestli to existuje nebo ne, tak tam jako se dá prostě čistě jako vědecky převzít tu vědeckou pravdu a říct, a teď to vyřešíme nějakou jako inovací, jo, a tak dále, dobře, v pohodě. A potom samozřejmě ta diskuze jako s prostě dělníky a obyčejnými lidmi jako nebude fungovat. Ale taky je tady prostě problém takový, jako já nesměřuji k nějakému dotazu, jo? Já jenom prostě... No ne, tak určitě ten dotaz by byl v tom, že prostě lidi jako vy, kteří jsou jako mnohem zkušenější a pohybují se v tomhle tom jako díl a na vyšších postech než my ostatní, tak určitě máte jako větší zkušenost s tím, jak konkrétně ta diskuze probíhá. A jak konkrétně vlastně zrovna konkrétně v české společnosti se tohle to dá řešit a jaký máte prostě návrhy. To je, jo, jsme tady řekli, je to zásadní, je to zásadní. Jo, když prostě, nebo jednání s odbory, to chápu, ale zároveň kromě nějaké jako aktualizace, nějaké jako vlastní mysle, musíme prostě zároveň být schopni komunikovat s běžným člověkem, jako každé politické hnutí. Každé hnutí s politickými ambicemi je závislé na masové podpoře. Není závislé prostě, jo a jasně, je tady ta možnost prostě mluvit tím jazykem, kterým jsem mluvil doposud do značné míry. A to je jazyk, který směřuje na ty elity. A ty elity mají větší moc, jak něco ovlivnit jednotlivě, disproporčně oproti běžným lidem. Ale zároveň, když tady nebude ta masa a tu masu budou využívat vlastně jako zábranu
populisté. Tak to dělá Tomio Okamura třeba. Jo, tohle je podstatné, naučit se mluvit s voliči Tomia Okamury. To jsou totiž lidi, kterými potřebujeme. Jo, naučit se, a samozřejmě i s tím bohatým podnikatelem, co volí to ODS, a tomu se jako přednesou vědecká fakta, a to třeba bude fungovat jako taky, jo? Když jsem to teď úplně jako sparodoval, že jo. Ale jak mluvit s tím, mě by zajímalo mnohem více, protože zase prostě jedna, tohle je nějaká ta skupina, ty elity, se kterou já nějakým způsobem mluvit dokážu, že jo. A pak je prostě, a mám pocit, že tak jako máme většina z nás. A potom je tady nějaká skupina lidí, se kterýma já mám problém mluvit, protože oni prostě řeknou, a co umíš ty, jsi nějaký jako študák tady, nebudeš mi dávat rozumy, že jo, mazej, makej. A Bůh ví, co všechno, že jo, to známe všichni. Tak, takže to byl dotaz, ale to je něco, co já prostě odpovědě nedokážu, to je dotaz na vás. Já myslím, že ta otázka, jak hledat tu cestu, je klíčová a já myslím, že podle mě v tomhle pro mě aspoň bylo hodně inspirativní například hnutí v Německu, v Berlíně za vyvlastnění korporace Deutsche Wohnen, kde vlastně ty nájemnické odbory tam se fakt jako budovaly z dola, že fakt jako podle mě jako problém není jako ani nutně jako ten rozdílný jazyk, jo, je problém, ale problém je, že jako vůbec začít s těmi lidmi mluvit a oni fakt jako začali těli, co to tam, a začali to budovat, takže chodili fakt jako barák od baráku, dům od domu, prostě bavili se s těma lidma, řešili, vycházeli z toho, jak, co je trápí za problémy, a nakonec toho bylo jako po několika letech referendum o, a jako vlastně proměnili totálně dynamiku vlastně toho, jak v tom městě. Myslím, že to je jako jeden z takových jako příkladů. Problém tady toho je, že všechny tyhle jako metody toho organizování a toho jako přímluvení tak trvají dlouho, my tolik času nemáme, ale jako jestli je to nějaký jako nějaký jako prvek, který vlastně podle mě my potřebujeme do těch našich jako kampaní dostat. Když se bavíme o tom, jako jak se dělají kampaně, tak my aspoň tak odlišujeme nějaké jako tři typy a vychází to z teorie Jane McElvey, která je jako odborová organizátorka z Ameriky, a ta odlišuje vlastně, že máš buď nějakou jako advokaci nebo mobilizaci a organizování, a vlastně advokaci to máš prostě ten lobbying, jako bavení se s těma politikama, předkládání těch jako expertních návrhů, a jako uděláš, že to jako tím jako prolomíš vlastně. Mobilizování to je nějaký, jakože děláš akce, prostě demonstrace, klima kempy, a tak vlastně se jako mobilizovat vlastně ty lidi, většinou tím mobilizuješ už lidi, kteří jako nějakým způsobem s tebou souhlasí nebo takhle, a to organizování jde naopak po lidech, kteří jako ještě nejsou zapojeni v tom hnutí, snažíš se otevírat právě tu cestu jako skrze nějaké rozhovory, prostě jeden na jednoho a tak dále. A snažíš se vlastně jako tu masu budovat ze zdola a na těch problémech, které ti lidi řeší. A tou cestou šla ta jakoby berlínská kampaň. A u nás jakoby jsme jako roky se zaměřovali na ty dva jako advokaci, mobilizaci. A myslím, že ale jako všechny je dobrý, když jsou v tom hnutí přítomné všechny tři tyhle ty jako prvky. A u nás jakoby to organizování tolik jako se nedělá. Myslím, že se to jako začíná prolamovat trochu nějakým způsobem. I náš bydlící tým v Resetu tak se snaží jako rozvíjet nějaké jakoby nájemnické hnutí tady těmahle metodama, ale no, jako je tam, já jako v tom vidím ten problém toho, že to jako prostě tahle metoda trvá dlouho, ale jak jedna z těch knížek Jane McElvey se jmenuje No Shortcuts, že jako nejsou zkratky, ona tvrdí, že vlastně jako ta změna dá dělat jenom tady tu metodu toho organizování, ona jako hodně na to zaměřená, a že není žádná zkratka. No, já doufám, že nějaká zkratka je, ale každopádně tam moje odpověď je prostě je vůbec jako začít přemýšlet nad těmi našimi kampaněma a dimenzovat je i jakoby tímhle způsobem. No. Jakoby i tím způsobem, jako jak do nich zapojovat a jak vlastně dělat hodně jako nízkoprahově, tak aby se lidi vlastně do těch kampaní mohli zapojit. Vlastně jak je dělat, protože my jako dlouho i jako když jsem byl v Limity s mami a tak dále, tak jsme jako měli ten práh jako zapojení hodně vysoko a my potřebujeme i najít cestu, jak jako lidi zapojit třeba na jednu hodinu týdně prostě nebo a tak dále. A tohle jsou prostě cesty, kterými my se potřebujeme jako to hnutí vydat, jak otevírat, a to je podle mě i cesta,
jako vůbec jak vůbec začít bavit s lidma, jak vůbec jim dát jako možnost vlastně se zapojit, no, to je podle mě. A přesně jak to dělat, já jako nevím, protože tady se to ještě tolik netestovalo, ale jsem rád, že se to začíná testovat nějakým způsobem. Já jsem k tomu ještě chtěla říct, že vlastně vidím v tomhletom klíčovou roli těch strategických spojenců, kdy vlastně vy si myslím, že je vlastně důležitý přemýšlet nad tím, co jsou ty strategický spojenci, když teda jako už děláme, máme nějaký hnutí nebo nějakou organizaci, která usiluje o nějakou systémovou změnu, o nějaký jako velký dopad, ale chce se dostat i k těm nějakým jako lokálnějším, na tu lokálnější úrovni, k těm jednotlivcům nebo k té veřejnosti, tak je dobrý uvažovat nad těma strategickýma spojencema, kteří jim k tomu můžou pomoct a hledat tam vlastně nějaký jako spojky, nějaký klíčový lidi. Třeba vy jste klíčový člověk, jo? A takových lidí může být různě. Může to být prostě nějaká učitelka ve školce, někdo v knihovně, může to být prostě někdo v nějaký místní akční skupině. Jsou to jako klíčoví lidi, kteří mají vlastně v té komunitě třeba nějaký vliv, mají nějakou důvěru a můžou tam ty témata přinášet a můžou se o nich začít bavit. A já obecně i jako pro nás vidím jako dobrý, pokud se věnujeme nějaký týhletý vysokoprahovější činnosti, tak si nechávat vždycky aspoň jakoby jednu nějakou činnost, která vlastně je na nějaký jako nízkoprahovější úrovni. Já jsem dlouhodobě se angažovala právě v hnutí Limity jsme my, který se snažilo přinášet nějaký systémový změny, ale zároveň jsem třeba řešila ještě na lokální úrovni něco, co se týká spravedlivého nebo spravedlnosti ve městě, prostě nějaký městský cyklistice a podobně. A dělala jsem prostě bike kitchen a podobné věci. Některý lidi furt pravidelně chodí třeba do Food Not Bombs a podobně. A myslím si, že je dobrý vlastně nad tím přemýšlet, takže přestože děláme tohle, tak bychom neměli zapomínat dělat i to druhý. A mít to třeba jako nějakou věc, která vám prostě dělá radost, vybrat si nějakou jako věc, která vám dělá radost, anebo potom teda, že není jenom řešením vlastně dělat ty velký projekty a přemýšlet nad tím, aby měli i tu lokální, i tu jako globální rovinu, nebo jak to říct, ale prostě klidně dělat něco jiného, ale nezapomínat, neodtrhávat se vlastně od toho day to day, prostě life. Já tak krátce jenom něco dodám, že na to právě se teďka soustředíme, popropagovat Limity, se to právě teďka soustředíme. Například hodně mých kamarádů a kamarádek z Limitu dobrovolničí ještě třeba pro jiné organizace, takže a v jiných projektech, takže to mi přijde dobré a taky se snažím trochu i někde jinde se občas angažovat, když to jde. Což mi přijde, že i k tomu to klimatické hnutí, tak když se někde angažujete, takhle to vás vede právě i k tomu, aby se zajímali i o jiné problémy, než jenom třeba o to klima, ale prostě i o to další, o toho odvislé problémy. Olo, ty jsi stásila a pak ještě Patrik Užel? Trochu se stydím. No. Chtěla jsem položit otázku, jako dvě otázky, protože teďka, už mám druhou, pardon, jestli můžu. Protože teďka začali jste řešit trochu vzdělávání, já jsem učitelka, takže věřím vzdělávání, co bych měla. No i chtěla jsem se zeptat, jak to vypadá, jako já myslím, nejde mi o nějaké vzdělávání, jako ekologické vzdělávání na škole, protože chápu, že kdy to je institucionálně, no to jako, nevím, vypadá to, že je třídění odpadu se jednou řeší a takové věci, a to ne o to jde, ale přesně jako vy jste říkala o tej třeba těch klíčových lidech, třeba o učitelce na školce nebo na škole, i jak to opravdu vypadá, jaká je skala, jestli je to jako, jestli asi víte. A druhá otázka je, jestli já se spíš do Extinction Rebellion, jako jaké jsou opravdu ty důsledky přímo akcí, protože no třeba já jsem, no tam, no jako znám trochu toho, jako neosobně, Andreasa Malme, jo, jako z toho Šveda, který dělal třeba, on napsal knihu How to Blow Up a Pipeline a taky jako mluví o tom, jak využít jako techniku sabotážu v klimatickém hnutí. I třeba byla to, ale jako, on dával třeba jako takové opravdové výsledky, jak to přinesli výsledky třeba ve Švédsku, když oni třeba tam spuštili jako vzduch z school v SUVs, jako i že lidi opravdu... Co? Jo, že něco, ale že to opravdu jako...
Já, jestli mám tomu věřit, co on říká, že to opravdu jako ovlivnilo tohle, že lidi přestali nakupovat ty SUV. I jak to vypadá tady, jako, že když jsou ty přímo akce, jak to se, jako, jak to ovlivňuje jako realitu, jo, jestli můžu, tak je dvě otázky, děkuju. Já možná teda odpovím na tu první, že já se tomu jako osobně nevěnuju tomu, že bych organizovala učitele, ale vím, že třeba na zemi podle mě tomuhle tomu se věnuje, tak možná třeba v téhletý organizaci. To, čemu jsem věnuje, je teorie přímé akce. A jenom bych chtěla říct, že přímé akce mají různý, jakoby, jsou jakoby různý a ne, mají i různý výsledky a že přímá akce není jenom to, co dělá Extinction Rebellion, ale jsou tak jakoby jiný věci, tak jenom, aby jsme to vlastně jakoby tak vnímali, že když si řekneme, jaký výsledky má přímá akce, tak se jako musí říct vlastně, co jakoby konkrétně, protože ta metoda se dá použít vlastně jako různě. Přímá akce je třeba i družstvo a to má zase jako úplně jiný konotace. No, já to vidím podobně, jakože že přímá akce to je hodně široký pojem, no, a že může tam být nějaká sabotáž. My v XR máme vlastně tu zásadu, že když děláme takové akce, tak se k tomu i hlásíme. Tak, že když posprejeme nějakou budovu, tak tam zůstaneme a necháme se zatýkat policii, aby to právě nebyla ta klasická sabotáž, ale aby to připoutalo tu pozornost a že si za tím stojíme a že jsme ochotní vlastně nést nějak tu zodpovědnost za to, co děláme. A no, a to by asi chtělo jako to podrobnější výzkum, co to má konkrétně teďkon víme jenom, že ty blokády, co jsme dělali v březnu a dubnu, měly obrovský dopad sledovanosti například na sociálních médiích. No. Tak celkem ty videa z těch dvou týdnů, jako na tom se podílelo 30 lidí, tak 4 miliony shlédnuty na těch videí, ale samozřejmě těžko říct, pak odhadovat, kolik toho poselství se dostalo k těm lidem, jo? Tak to by bylo na podrobnější výzkum, na který jsme zatím neměli. To se omlouvám. Možná, já myslím, že co jakoby mám zkušenosti s přímou akcemi proti jakouhelné infrastruktuře a tak, a myslím, že to jako do určité míry mělo dva důsledky. Jeden z nich byl vlastně jako proměna debaty tady u nás o uhlí, jakože to přispělo k proměně té debaty vůbec jako o té energetice, že my, když jsme jako začínali, tak se vlastně řešilo, že se bude bourat Horní Jiřetín a bude se rozšiřovat těžba až za rok někdy 2100. A vlastně teď jsme u konce 2033, ale jakoby není to jenom vlivem toho hnutí, je tam spousta jako jiných vlivů prostě té ekonomické situace, vlivu jako proměny nějaké jako politiky na evropské úrovni, ale to hnutí v tom hrálo vlastně jako hrozně důležitou roli podle mě a jako ve všech jako svých aspektech, nejenom v té jako přímé akci, ale je to a ta přímá akce k tomu jako nějakým způsobem připoutávala pozornost. A potom byla druhá věc, kterou jsem chtěl říct, že vlastně teď jsem viděl, mě připomněl s těma pneumatikou, jsem viděl na Twitteru, byl nějaký článek, myslím, nevím, jestli to byl Forbes nebo nějaký Financial Times nebo něco takového, byla tam otázka, jestli vlastně, když si koupím, bylo to, myslím, že to bylo v Británii někde, kde jako funguje hnutí právě, které jako dělá podobné věci a bylo tam jako otázka jako diváku, jestli když si koupím SUV, takže když se stane, že mi ho bude sabotovat někdo z klimatického hnutí a právě tam byla jako odpověď toho média, jako že je to riziko vlastně a že to jako zvyšuje to, takže jakoby i si myslím, že tady ta nějaká jako metoda tady těch jako drzých a nějakých jako kreativních sabotáží, tak může být jako, když se dělají dobře a dělají se chytře a nějak se dobře odkomunikovávají, tak jako můžou k něčemu vést, no to mě vlastně přijímalo, když jsem viděl ten tweet. Takže to bylo jenom, že vlastně si ta přímá akce jako je důležitá v tom hnutí, ale není jakoby jediná. A myslím, že je třeba to vnímat jako jednu vlastně ze škál a je potřeba, aby to hnutí mělo vlastně jako různé jako způsoby zaměření a ta přímá akce jako to důležitou součástí podle mě. Já bych se s dovolením vrátil k té otázce propojení právě té sociální politiky a ekologické politiky.
A když jsem kdysi prostě četl nějakou analýzu, jaké sociální vrstvy vlastně podporují environmentální politiku, tak se tam velmi jasně ukazovalo, že čím nižší sociální vrstva, tím je ta podpora nižší. A důvodem může být prostě obava vlastně třeba z cen energií a vůbec z dopadu environmentální politiky právě tady na tyhle ty vrstvy. Konec konců jsme to viděli třeba i ve Francii v případě žlutých vest. A tady ta obava je vlastně poměrně jako oprávněná. A tak se chci vlastně zeptat, když třeba jste mluvili o snížení nebo vlastně možná i úplně zastavení spalování fosilních paliv, tak já teďka nemám v hlavě jako ten energetický mix České republiky, ale je to třeba 50-60%, jestli se nepletu, tak by to zcela nepochybně znamenalo zvýšení cen energií, což by právě nejvíc dopadlo právě a vlastně teď už nejenom na ty nízké vrstvy, ale i v podstatě na ty střední a možná i dokonce vyšší střední vrstvy. A celkem oprávněně by se tím cítili ohrožený. Zajímavé, kdyby třeba například ty auta měly jezdit na elektriku, tak prostě by ty elektriky bylo málo, tím pádem by byla dražší. Čili když jste jako mluvili o tom, že chcete vlastně propojit tu environmentální a sociální politiku, jakým způsobem vlastně konkrétně chcete zajistit, aby právě ta cena energií nebyla tak drahá, když prostě zrušíte fosilní paliva a v této souvislosti, jak je třeba váš vztah k jaderný energetice? Děkuju. No, zajímavá otázka a samozřejmě jako to, vězí to v detailech, že asi za daných okolností by znamenalo jako konec fosilních paliv zvýšený cen energií. Ale nemusí, že? To je prostě sociální paradigma. To mohli bychom to sebrat prostě nejbohatším, a aby ty, protože jako Česká republika je nesmírně jako nerovná, co se týče příjmů a majetku. Je to tak významně... Teďka nejde o distribuci bohatství, ale prostě, že ty energie bude prostě reálně méně a tím pádem prostě na trhu bude... No, dá se to nahradit. Že? Dá se to nahradit obnovitelnými zdrojemi a jinou soustavou. To znamená, že vlastně samozřejmě jako by to nešlo z dneška na zítřek, ale šlo by to přes nějaký určitý období, že bychom nahradili ty zdroje obnovitelnými zdrojema a zároveň by to nemuselo nutně, jako za daného paradigmatu by to takhle dopadlo, že automaticky se zvýší ceny energii. A co se týče jaderní energie, tak ty zdroje, které fungují, těch si myslíme, bychom měli využívat, ale cpát peníze do nějakých nových, do nějaké nové výstavby za A, to bude trvat strašně dlouho, než to, a za B je to mnohem dražší než obnovitelné zdroje. To znamená, že to není řešení. To, co existuje, ty kapacity by se měly využít, ale vybudovat nový, to je zcela nesmyslný jako z ekonomického hlediska i z energetického. Já myslím, že bychom se na to měli dívat nebo postupovat nějaký jako třech krocích. První je vůbec se jako zamyslet nad... vůbec se zamyslet nad tím společenským modelem. Vlastně. To znamená, že jestli potřebujeme vlastně tolik vyrábět vlastně tolik třeba oblečení, které pak jde na nějakou jako rychlou módu, na rychlou spotřebu, nebo tolik prostě spotřebičů, mobilních telefonů a tak dále. Asi vlastně jako, takže to je podle mě první otázka, je vůbec jako o té spotřebě a o tom, jakoby jak ta společnost funguje. To je podle mě první. Druhá potom otázka je o nějaké jako energetické efektivitě. To znamená, že my potřebujeme jako investovat hrozně moc peněz do toho, aby jsme jako snížili vlastně energetickou náročnost budov, a to už je nějaký jako co má jako velký sociální aspekt, protože potom jakože samozřejmě jeden z těch jako hnacích motorů energetické chudoby a vlastně zvyšování těch energií je prostě, že se té energie spousta jako vyplýtvá. Takže jakoby druhý krok podle mě je přesně jakoby umožnění tomu, aby si zateplili domy, aby si prostě izolovali domy i jakoby nejchudší lidi u nás, což je přesně to, o čem jsi mluvil, o té nové zelené úsporám, která je teďka cílená na nějakou střední třídu, ale aby se jako rozšířit i, anebo umožnit tak, aby k ní dostali přístup i ti jako lidi, co jsou úplně jako nejchudší a tak dále. A třetí je potom ta čistá energie, a ta už dneska vlastně je, jako poskytuje nejlevnější elektřinu podle těch analýz. Že vlastně jeden z těch jako hlavních hnacích motorů
hlavních hnacích motorů růst ceny těch energií, tak je prostě vysoká cena plynu, protože toho plynu je málo, jako z různých důvodů, ale už vlastně ty analýzy a ty, jako ty trendy jsou takové, že ta cena těch fosilních zdrojů roste a naopak ta cena těch jakoby obnovitelných zdrojů klesá. Takže vlastně tam je otázka, že kdybychom na to šli tady tím jako třístupňovým modelem, řekněme nějakým, jako, který říkám, nebo tímhle způsobem uvažování, znamená nějaké jako snížení spotřeby a uvědomění si vlastně, co všechno k tomu životu potřebujeme, aby byl jako pro nás důstojný, aby jsme vedli nějaký jako důstojný život, a jestli naopak místo toho nemáme třeba snižovat pracovní dobu, což jako může vést k nějakému jako lepšímu životu pro nás, a prostě třeba o čtyřdenním nebo třídenním pracovním týdnu se bavit a tak dále, což zase jako umožní jako snižování tady té spotřeby a tak dále. A takže vlastně bych jako navrhuji vlastně jako přemýšlet nad tou společností, nad tou transformací v těchto třech krocích. A to podle mě jako nutně nemusí znamenat, že to povede jako k nějakému jako zvýšení prostě cen a zvýšení vlastně cen té energie. Naopak si myslím, že to má jako potenciál i k nějaké jako i k prostě ke snížení těch cen. Děkuji. Já bych s dovolením ještě pokračoval v tom tématu propojování, protože mně se ten model strašně zamlouvá, ale vnímám tam vlastně jeden potenciální problém, a to je ten, že dopady klimatické změny jsou opožděné a tím pádem ti pracující lidé, které chceme nabrat do hnutí, je vlastně pociťují až s určitým odstupem. Těch několik událostí, na které by teď mohli pracující lidé reagovat, mi přijdou spíš jako nahodilé, než jako něco, na co by se dalo momentálně systematicky spoléhat. A tak si říkám, jestli vlastně není výhodnější s pracujícími lidmi budovat hnutí, které je primárně antikapitalistické, protože dopady kapitalismu pociťují neustále, až potom sekundárně v rámci toho hnutí je třeba vzdělávat nebo se zaměřovat na oslabování kapitalismu v těch klíčových místech, kde interaguje s klimatem. Takže jinak řečeno, jestli pokud budeme v první řadě budovat hnutí na těch místech, kde se protínají dopady kapitalismu a dopady klimatické změny, jestli tím vlastně jako uměle nezužujeme množství těch problémů, na kterých bychom si mohli lidi získat. Já si myslím, že ono je vlastně jakoby jedno, jestli to jde tímhle směrem nebo tam tím směrem. To, k čemu třeba proč o tom jsem mluvila v tomhletom kontextu, šlo spíš o to, že třeba, že jakoby jsem v tom klimatickém hnutí, který zároveň má nějaké antikapitalistické hodnoty, ale vnímám to klimatické hnutí ze své prostě podstaty i toho, že tam jsem, tak ho vnímám trošku jako možná trošku o něco mainstreamovější, o něco prostě silnější, o něco početnější než prostě hnutí antikapitalistický. Ale kdyby tady bylo silný antikapitalistický hnutí a mohlo si vzít ty environmentální hodnoty, tak by to samozřejmě bylo taky super. Jo? Ale vlastně to, proč se tady o tom bavíme, je spíš kvůli tomu, že je to prostě zarámovaný tím klimatem. Jo. Pak bychom asi mohli se taky zamýšlet nad tím, jak prostě jako třeba nad voličstvem ANA, třeba hnutí ANO. Jo. To je podle mě to, kam tohle to trošku jakoby směřuje, že to jsou lidi, kteří mají jakoby nějaký problém, něco jakoby řeší, někdo je oslovuje, jak bychom je mohli oslovit jakoby my s tou agendou nějakou, řekněme, progresivnější nebo nějakou jako méně částečně xenofobní, fašistickou, jo, protože ono to vlastně nasedá na ty hodnoty, ano, vlastně nasedá na ty hodnoty, o kterých vy jste mluvil, jo. Takže podle mě a tady ale chybí nějaké jako hnutí, které by reálně vycházelo z nějakých těch antikapitalistických jako přiznaně hodnot, které by si tu agendu mohlo převzít z mýho pohledu. Ale jinak jako k podstatě té otázky mi přijde, že je to vlastně jakoby jedno, kdo to udělá. Jestli my nebo někdo, kdo s náma kráčí vedle.
Tak. Já s tebou souhlasím, že vlastně se mi taky zdá, že klima hnutí je silnější než nějaký explicitně antikapitalistický hnutí a z naší strany jako z klima hnutí jde o to, aby jsme si těch styčných bodů byli vědomí a aktivně s tím pracovali. Jo? Jakože například nevím, jako spojování klimatické změny a války na Ukrajině například, anebo prostě to nespravedlivé přerozdělování bohatství ve společnosti, kde cpeme jako dotace těm bohatším lidem, místo těm chudším. Jo? A jako vlastně přes tohle spojení ten, řekněme, populistický aspekt tam do toho vnášet. Michal Ulver, ještě jeden dotaz. A tady se řešilo to, jestli atomová energie, tak pro mě je to nebezpečný, takže to je celý, jo. Ale tady jsem chtěl říct tomu, jo. Ale tady jsem chtěl říct tomu, takhle, já jsem se tady radši zapsal všechno, jo. Takže třeba ty strany, jakoby, existují tady strany sociálně demokratického typu, které nás budou přesvědčovat, ukolejbají nás, že my nemůžeme okamžitě nahradit prostě vše obnovitelnými zdroji, protože na to prostě žádný stát nemá aktuálně peníze, anebo když nemá, tak je nemůže hned uvolnit a hned to všechno udělat a tak dále. Je možný, že za to dostanou pak teplá mísečka, lobbysticky jim za to někdo přihraje peníze. To nemůžu potvrdit ani vyvrátit a nebudu tady dělat tyhle ty spekulace, ale prostě politicky z našeho prostě z našich možností na to moc nemáme čas, energie, prostředky, nemáme vlastně na to nic. Aktivismus samozřejmě funguje, ale zase není zapojený do toho prostě politického systému, takže to se nezměníme. Ale já si myslím, že existují možnosti, že vy všichni jste tady schopní lidi a prostě jak jsme se přesvědčili jako třeba z Acornu, jako z různých států, že prostě můžeme komunitně organizovat lidi, komunitně prostě od spoda a prostě opravdu je zapojit i do družstev. Protože družstva, to je právě to, co my můžeme reálně dělat. Jo? Můžeme reálně dělat družstevní, environmentální prostě energetiku. A prostě, jestli je něco, co můžeme teď udělat, tak to je asi tak jedině to, že prostě budeme nabádat lidi a budeme zkoušet zakládat různá energetická družstva, která prostě si budou sami budovat komunitně od spodu ty infrastruktury, aby to mohlo sloužit, aby to mohlo fungovat a částečně samozřejmě se musíme zapojovat potom i teda politicky, že? A to prostě musí být prostě podhoubí, který zájemně kooperuje a pracuje. Já si myslím, že tohle to je jako naše jediná možnost, jediná šance, prostě ze zhora nás nikdo nepodpoří, ani prostě sociální demokratický strany, prostě to neexistuje, jo? Takže to je celý, děkuji. Tak chce někde reagovat? Tak prosím bych Patrika Wagnera, a je to teda poslední příspěvek, protože na nás tačí čas. Já mám kýmečí dotaz, já tady poslouchal jsem a já, jak dělám textilní dělník, tak jsem textilní dělník, tak vlastně u nás v práci je hodně na tohleto takový názor, že proč se má šetřit Evropa, když celý svět jako plýtvá energiema, že to vlastně je k ničemu. Já nevím, jak by se tohleto mělo reagovat na ně, protože fakt to hodně lidí na tohleto tvrdějí u nás v práci. To je samozřejmě důležitá věc, ale zároveň Evropa, byť jako, myslím, že odpovídá nějakých 7-8% emisí nebo takhle, tak tam jsou dva aspekty. Jedna je nějaká jakoby historická, jako, že historicky ty státy Evropské unie byly ty, které jako vypustily těch emisí nejvíc, takže dává smysl, že je ta, která jde příkladem, ale to, co si myslím, že je důležitější, tak je, že v současnosti ta jako Evropa může jako hodně ovlivňovat to, jak vlastně třeba fungují i jako ty další státy, protože je nějaký jako důležitý trh vlastně pro ty další státy a jedním z těch jako nástrojů, a myslím, že se o něm jako diskutuje v Evropské komisi, kterým se jako dá, tak jsou nějaké věci typu jako uhlíkového dovozního cla, které vlastně zároveň jako nutí ty státy, které jako chcou jako prodávat v Evropě, tak je nutí jako k nějaké jako proměně, jako k tomu, aby jako proměňovali vůbec to zboží, jakým způsobem jako vyrábí a tak dále a zároveň tím jako chrání, zároveň tím jako pomáhá chránit třeba i jako podniky, které jsou tady jako evropské. Ale
to je jakoby, takže myslím, že nějaké ty jako nástroje toho, jak Evropa může jako ovlivňovat dění v jiných částech světa, jsou. Je třeba je hledat, ale vlastně jako myslím, že často on se to jako používá jako nějaká jako výmluva, že oni jako nesnižujou a my proč bychom měli. Takže bych jako byť jako vím, že je to jako těžké a že prostě jako státy jako Čína, Rusko, prostě Indie a tak dále, tak jako jdou vlastně jako pořád jako vypouští hodně emisí, ale i na těch jako jednáních, které se jako ukázaly jako na těch jako mezinárodních, které se vedly v OSN a tak dále, tak se ukázalo, že ta Evropa jako má nějaký jako silný hlas a když a dokáže vlastně jako politicky nějak jako trochu posouvat i ty jako ostatní státy, takže podle mě bychom jako měli jít tou cestou a snažit se jako ovlivnit různými nástroji, ať už politickými, ekonomickými, ale i jako v rámci diplomacie tak ovlivňovat jako státy, které jako pouští nejvíc. No, což samozřejmě teďka bude složité, protože ta mezinárodní situace moc nespěje k tomu, že bychom měli jako navzájem jako celý svět kooperovat, ale tak třeba se to brzo změní. No. Jo, já bych tomuhle jenom dodala ještě takový jako praktický argument, že ono vlastně nakonec to budeme muset prostě udělat všichni. A když my si když my na to teďkon jako máme nějaký nástroje, a tak my jako můžeme jít prostě příkladem a můžeme k tomu inspirovat a motivovat ostatní. A reálně jsme měli prostě začít už před 20 lety a je prostě vlastně říct si, oni to neudělají, tak to neuděláme ani my. Ono ve skutečnosti, když se podíváte na ten problém těch změn klimatu a těch dopadů, tak tam hraje roli každá desetina stupně a každý prostě, každá část těch emisí, které vypustíme, tak prostě bude mít vliv na to, o kolik se ta teplota zvýší. To znamená, že každá část toho, která se ušetří, tak prostě bude mít obrovský vliv na to, o jaký oteplení dojde a jaký dopady my si tady potom vyžereme, kolik lidí umře, kolik lidí se bude muset stěhovat. Takže ono je vlastně, každá část je prostě hrozně podstatná. A ještě jsem jenom chtěla dodat k tomu, co říkal Radek, aby to bylo zřejmé k té historické zodpovědnosti. Ten uhlík v té atmosféře se vlastně tam je nějaký, jako říká se mu carbon budget, a to je nějaký jako pitlíček, který se prostě postupně během historie plní. A problém je v tom, že Evropa nebo vyspělí civilizace Evropa a Amerika ten pitlíček zaplnili skoro celý, aby vlastně se dostali na tuhletu civilizační úroveň, tuhletu životní úroveň, na který my žijeme. A to je jakoby ta historická zátěž, že my možná teď nevypouštíme úplně nejvíc. Možná USA, možná Čína, možná Indie vypouští teď víc, ale my už jsme ten pytlíček zaplnili, jo, za nějakou prostě dobu. A vybudovali jsme si na tom tu svoji civilizaci, ten svůj rozvoj. A teď neseme prostě sebou to, že OK, někam jsme se dostali, tak možná je na čase trošku jako sklapnout paty a začít jako první pracovat na tom, aby jsme zase žili jako bez těch emisí. Já tvůj třetí argument vlastně ještě rozvedu v tom, že samozřejmě jakoby vznikla z toho nějaká konkurenční výhoda. Kdybychom šli teď do těch nových technologií, tak vlastně tak pak můžeme machrovat, že ty technologie máme, můžeme to třeba vyvízt jako do dalších států a tak dále. Když to třeba táhnou v textilním průmyslu v dělníku, to je jako argument, nevím. A pak jsou tam další, jednak, že furt jsme nad světovým průměrem, jako značně, to je čtvrtý argument, a pátý argument je, si myslím, že obzvláště v České republice, si myslím, že Česká republika s ostatními zeměmi Vyšegradské čtyřky systematicky funguje jako brzdu z evropských iniciativ, to znamená, že vlastně i tady v Čechách máme značnou odpovědnost. Tak až by to chceš ještě reagovat nějak? Dobrý. Tak v tom případě bych chtěl moc poděkovat našim panelistům. Ta debata mi přišla fakt hodně zajímavá. Tak děkuju. Děkuju i vám, publiku. A jenom bych vás chtěl upozornit, tam máme publikace, jak Rosa Luxemburg Stiftung, tak nakladatelství Slodrita, a je tam i časopis Slodrita, no, která vyšla minulý týden nový, tak se můžete se na to podívat, jestli máte zájem. A chtěl bych vás upozornit, že bude další panel, 6 hodin začínat, a bude to feministický panel, kam vás srdečně zvu. Takže děkuji.